Na rok 2020 zřejmě nikdo z nás nezapomene. Svět se doslova ze dne na den změnil a pro mnohé bohužel k horšímu. Při příchodu nového roku si proto všichni navzájem přáli, aby ten příští byl už konečně lepší a normálnější. Ale objektivně vzato si lidstvo zatím nežije zase tak špatně. V nepříliš vzdálených dějinách totiž byly i horší časy. Velmi těžké období zažíval svět v polovině 14. století. Celou Evropu i Asii postihl Černý mor. Epidemie smrtelné nemoci si vyžádala desítky milionů mrtvých. První zmínky o nemoci pocházejí z Číny kolem roku 1330. Koncem roku 1349 již byla morem nakažena polovina Evropy a o pár let později už před ním nebylo úniku takřka nikde. Ještě horší situace ale byla v roce 536, kdy se nad Evropou, Středním východem a částí Asie objevil sopečný mrak. Na svědomí ho měl výbuch islandské sopky. Erupce zahalila celou severní polokouli na dlouhé měsíce s plodinami a kouřem. Slunce téměř nebylo vidět. Průměrná teplota klesla o 2,5 stupně Celsia a na některých místech prý dokonce sněžilo i v létě. To mělo za následek obrovský hladomor a vymírání populace ve velkém. Zlé časy zažíval svět i kolem roku 1918. Sice si všichni oddechli po skončené velké válce, ve které padlo nejméně 10 milionů lidí. Ovšem na obzoru se zjevila nová hrozba. Epidemie španělské chřipky. V několika vlnách přišlo o život nejméně 20 milionů lidí. Naprosto zničující pak byla i druhá světová válka, která si vyžádala životy asi 72 milionů lidí. Stovky milionů lidí pak válka na dosmrti poznamenala. Přejme si tedy, aby se nejen rok 2021, ale i následující roky nezařadili po bok těchto děsivých letopočtů.